Dámy a pánové, přeju vám všem krásné pondělí a hlavně hodně síly do nového týdne. Máme tady nový Fortnite shop, na který se společně podíváme, co nového, jestli vás právě vždycky ráno zajímá, co máme nového v shopu, díky, když zanecháte odběr, jestli ještě nemáte, ať si to můžeme vždycky ráno společně projít, pojďme na to. Na začátku se chci omluvit, dneska mi blblo OBSko, takže ten shop točím podruhé, ale to vůbec nevadí, máme tady zpátky nějaký valentýnské skiny i s LEGO verzí. Myslím, že tenhle ten bundle stojí konkrétně 2000 V-Bucksů, jo, já jsem to kupoval, takže proto vám to nemůžu ukázat konkrétně. Pickaxe byl mimochodem minulej rok free za challenge plus wrap, zvlášť skin za 1200, pickaxe za 500 a jo, ještě emohuty, vlastně wrap je v bundlu, true love, myslím, že tady ty emohuty v shopu nebyly, ty vrátili právě dneska. Cuddle King je zpátky v shopu, možná ho taky vezmeme, dneska je dobrý shop. Nebudu vám ale dávat spoiler, to si spoilery, to si společně projdeme. Tak, dále tady máme pickaxe a wrap. Tak, tenhle bundle je taky zpátky v shopu, taky právě valentýnská varianta, nebo valentýnský bundle za 1800 všechno. Tady můžete vidět skin za 1200, může být, pickaxe za 500, glider za 800 a wrap jde taky koupit zvlášť, wrap jde taky koupit zvlášť za 300. Pojďme dál. Tohle je stejný, máme v shopu novej Icon Series emote za 300 bucksů. Nechápu, proč nevyšel na Halloween a vyšel teď, ale je dobrý, za 300. Já jsem ho vzal, protože Icon Series emote jsou Icon Series emote, Snowfoot bundle je nově v shopu s právě novou variantou, který stojí, myslím, že 2000, 2200, něco takového, samotný skin 1500, glider 800 a pickaxe 500. Já nevím, jestli vám můžu ukázat ty bundle, když je mám, jo, gift vlastně. Já jsem to úplně zapomněl, soráč, 1800 teda dokonce. Tak, tohle je stejný, dummy je zpátky, tenhle bundle už tak stojí 1500. To je stejný, nebo zvlášť to můžete teda koupit. Tohle je stejný, Battle Pass Crew, to je stejný a ještě nám mimochodem vrátili Deadpool věci z toho důvodu, že asi vyšel právě Deadpool trailer, takže snad dostaneme potom v létě novou variantu Deadpoola a novou variantu Wolverina, bylo by to super. Můžete si koupit Ravenpoola a Cuddlepool, celý bundle stojí přesně 2000 V-Bucksů, Ravenpool samotný 1500, Cuddlepool 1500, let's go. Máme tady dobrý glider, ten není vůbec špatný od Marvelu. Tak, emoty. Oni, to je divný, oni opravdu dali Deadpool věci zpátky do shopu na Deadpool 3 trailer první. Já doufám, že spolupráce bude. Vím, že Donald Mustard před 2 lety, když vyšlo na to oznámení, tak to dokonce nějak komentoval na Twitteru, retweetoval. Sice Donald Mustard už v Epiku nepracuje, ale myslím si, že tady tu spolupráci naplánovali, plus té Disney. Víme, že teď byla oznámena velká spolupráce. Disney vlastní 10%, takže si myslím, že jako bude něco nového v létě. Plus emote. Tak, Blade je dokonce zpátky v shopu, ten nemá celý bundle, což je docela škoda. 2000 stojí skin, fakt, počkej. On stojí fakt 2K, asi možná kvůli tomu, že to má ten pickaxe, emote za 300, mají teď ještě někdy vrátit, myslím, že OG Black Widow a klasickou Black Widow právě s novou LEGO variantou, glider za 1200, Želvy Ninja, to je stejný, NFL, finále Super Bowlu, právě teď probíhá celý to video, točím tenhle shop, jam tracky jsou stejný a tohle taky ještě zůstalo, plus McLaren auto a levelovací quest pack. Dámy a pánové, tohle je dnešní shop, díky moc, když budete něco pořizovat ze shopu na support creator code PAYU 4, například Deadpoola nebo právě novej Icon Series emote, který vůbec není špatný. Let's go, zanechte odběr, uvidíme se zítra v 6 ráno u dalšího shopu. Zatím ahoj.